Ahoj lidi, já vás zdravím. V dnešním videu vám ukážu multifunkční nástroj, který je ve velikosti karty. Vyrábí ho švýcarská firma Victorinox. Já mám u sebe dva kousky. Jeden kousek je se mnou už přes 10 let a druhý kousek mám teď čerstvě na test, abych porovnal ten rozdíl mezi starou a novou výrobou. Každá ta karta je jinak vybavená. Těch karet je strašná spousta, je potřeba se podívat, vybrat si mezi těma nástrojem. Mám tu Swisscard Lite a Swisscard Quattro. Obě ty karty mají základní nástroje stejný, ale liší se už na ten první pohled. Ta velikost je sympatická, je to placatý, jsou tam takový ty běžný nástroje pro denní potřebu, a v některých situacích se může hodit mít takovouhle kartu u sebe. Výborn do peněženky nebo takhle nějakého balíčku k platebním kartám a tak. Nezabírá to moc místa a je to celkem šikovný. Pojďte se podívat zblízka, jak která karta je vybavená, jaký má nástroje. Vidíte, velikost. Ideální. První, co zaujme, je lupa, která je dost silná na to, aby se s ní nechal rozdělat oheň, ale musíte mít vhodný suchý podpal. Pak je tady pravítko v centimetrech, druhé strany v palcích. Je tady baterka s vyměnitelnou baterií. Tahle konkrétně svítí červeně, už takový slaboučký, a teď svítí sluníčko, takže to asi není úplně vidět. Další nástroj jsou nůžtičky, které u Victorinoxu jsou funkční, dají se s tím ostříhat nechty a funguje to opravdu dobře. Vždycky se hodí mít tenhle ten nástroj při sobě. Je tady malej nůž, nebudete tomu věřit, ale použil jsem ho na návštěvě jednoho rokovýho festivalu, kdy nám dali takový ty plastový příbory. Nedalo se s tím ten steak ukrojit, takže jsem sáhnul pro tuhletu kartu a pěkně jsem se najet. Když to otočím z druhé strany, je tady tuška. Neříkám, že bych ji používal často, ale na nějaký zápisky občas i na poště jsem ji využil a stále píše. A je tady i špendlík, třeba na vyndání SIM karty z telefonu, anebo vyndání třísky, prasknutí puchyře a tak. Další praktický nástroj je tady pinzetka, která funguje a dá se s tím vytáhnout zase tříska, žihadlo a podobně. Další nástroj, který je tady na té kartě, je takovýhle placák s logem Victorinoxu a obsahuje dva větší a dva menší šroubováčky. Jeden plochý, nebo dva plochý a dva křížový. Je to nouzovka s tím pracovat, ale kolikrát je lepší mít tohle po ruce než nic. Tohle je moje stařička Swisscarta, která se mnou už procestovala skoro celý svět. Dokonce jsem s ní prošel i na letišti, i když jsem se bál, zapomněl jsem jí tam, nechtěl jsem si ji brát. Takže jako v pohodě, ale nedoporučoval bych to na letišti. Takže to je víc než 10 let stará Swisscarta Lite. Tohle to je nový model. Když to porovnám, tak ten materiál stále stejný. Materiál čepele, víceméně to zpracování je stejný, tam se nic nezměnilo. Když se podíváte na ty dvě karty, vidíte, že tahle nová je míň vybavená. Jsou tam zase trošku jiný nástroje. Takže Swisscarta Quattro. Vidíte nůž, který tam pěkně drží. Ten můj už je opotřebovaný, už to prostě i občas nechtěně vyjede. Je tady opět pravítko v centimetrech a v palcích. Nejsou tady nůžky, pojď ven, ale je tady pilníček na nechty, na začištění nechtů, a na konci toho pilníčku je malej plochý šroubovák na dotažení třeba brýlí. Je tady pinzeta, tu známe, ta je výborná. Je tady teda i párátko, který se ve městě může hodit. A je tady tuška, která skvěle píše. Dírka, asi nejlepší. A pokud chcete nějakou pojistku nebo na přivěšení svítilny, takový ty mikro,
je to docela dobrý, protože tahle karta svítilnu neobsahuje. A poslední nástroj, který tu je, je zase plocháč s dvouma křížovejma a s dvouma plochýma šroubováčkama, jako bylo u té předchozí verze. A zapomněl bych samozřejmě tady na celkem slušně schovaný špendlíček. Takže tady těch nástrojů je 1, 2, 3, 4, 5, 6, když budeme brát šroubováky, 7 plus měřítka, což je slušný. Na to, že to je takováhle malá placatá karta, tak je tam nástrojů až. Vždycky jsem to dával ženským v rodině jako dárky a spousta z nich to použila, aspoň nemusí otevírat balíky klíčem a nůžtičky a pilník. I ta tuška se hodí. Každopádně zajímavý doplněk nějaký EDC výbavy. Podívejte se dozadu potom na fotky, tam to bude všechno detailně rozfocen. Tohle byl takový hrubý popis té karty. Já s tou svojí starou jsem spokojený, fakt jakoby x let funguje bez problémů. A tady na té mi chybí nůžky, ale těch modelů je spousty, určitě si každý vybere. Za mě je určitě super doplněk a výhoda. Vezmete, strčíte do kapsy a máte vždycky nějakou pojistku.